Do nabídky jsme přidali přes 2300 nových karet a dnes se v Paradoxu Entel podíváme na pár z nich na takový výběr z toho, co jsme přidali. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Přidali jsme hodně nových artefacts, Stager, Premier, Ultimate, ale i spoustu dalších sérií, vlastně novinek Ice, SPAček, Metal Universe Series klasicky. A mám tu takový výběr pár zajímavých karet, na které bychom jsme se mohli podívat. Artefacty jsme přidali dříve, no tak si je rychle projedeme. A ty jsem chtěl ukázat karty Plexi, tohle konkrétně Legend, Lickrobitile. Krásné karty jsou vlastně, nejsou to jako kdyby clearcutky, ale spíš takové jak Frozen in Ice Trilogy nebo něco takového. Jersey Bretta Halla, podpis Seana Dorseyho, který hraje výborně v Arizoně, ten se mi líbil už v LA. Tady retro podpis vlastně Tage Thompsona, tady si vždycky laknu, že je tam bílej rožek a ne to hokejka jeho. A teď pár novášků, kteří jsou na artefakt zajímavý. Matthew Coronato Royal Blue a Matthew Coronato Leather, to je vlastně ten povrch, kdyby kůže. Matthew Nice v základní variantě a ve variantě Jersey. Pak velmi populární Luke Hughes do 999 a hlavně tady do 99 Emerald. 1899 a nečekaný nováček Brock Faber, který hraje vlastně první obranou dvojici v Minnesotě. Jeho ceny jsou docela vysoké. A vlastně já jsem taky se po něm díval, viděl jsem, že hraje první obranou dvojici a byl zase raněný Kellen Edison. Tak si říkám, že je to dočasný, no ale oni Edison právě kvůli tomu, že se Faberovi tam velmi dařilo, vyměnili. A Faber zůstal v první obranou dvojici, no se teď zranil až do konce sezóny Jerry Sporjon. Kapitán Minnesota, taky obránce, takže myslím si, že Faber bude mít letos hodně bodů a proto si myslím, že i tato karta bude hodně zajímavá a to je Brock Faber a Jersey autograf 37 z 99, takže to byly artefakty, které jsme přidali už dříve, ale i tak jsem vám je chtěl ukázat. Co tu máme dál, nějaké premiér, tady rookie premiér McTavish, Trevor Zegras, ten je bohužel z vrchu má takové poškození bílé, ale můžete si to vynahradit tady tohle krásnou Premier Collection jersey, vlastně ruky stejně jako tady Cole Caulfield. Krásný podpis Signature Seating Joe Pavelsky, ten už si myslím, že je teda prodaný. Dneska jsem se na to díval. Riley Damiani, krásný gold, vlastně paralelní auto patch z Premieru. A pak starší kousky Gilson. A Gilson, tady ten je s horším pečem a má tady bílý rožek zezadu, ale tady ten je parádní. Ty jsou samozřejmě parádní, ale a ten druhý byl lepší. Tak tu máme nějaké. Z kapu jsme získali na přeprodej Oscara Steena, RPAčko, a Kama Atkinsona, NHL Collection, 8 z 25. Nějaké Black Diamondy, tady Ruby Diamond Relics, Isaac Radcliffe. Vlastně tady diamant červený 33 ze 49 a pak tenhle pěkný temusvané jumbo patch, takže tady vychází ten proužek a vrch toho loga Dax. No a tahle krasavice, tady už je ten diamond vidět teda o dost lépe a je to první z 25, krásný podpis Alexise Lafreniera, krásná karta. Nějaký stager jsme doplnili, Rasmus Kupari, ne, ve Winnipegu, jak jsem si říkal, že Winnipeg hodně viděl na té výměně, že získal vlastně Ayafala, Villardyho, Kupariho a poslali pryč Dubois, tak jsem z začátku sezóny se ale i dařilo, tak jsem si říkal, že tak dobře, tak asi viděli, ale Villardy vlastně byl zraněný, když se vrátil, Winnipeg je na špici a LA se potýká s velkýma problémama, tak uvidíme, kde teda. Myslím si, že fakt jsem tu výměnu moc nepochopil, no Villardy hrál skvěle proti nám v playoff a Jafalo taky, takže toto Marie, ten Nils Lundqvist na podpisu, Brock Nelson, tady 15-kový nováček v Philadelphia, Tanner Lacinski a tady už zmiňovaný Kellen Edison, tady myslím se nachoze podpis ruky Blue 10 z 10 a ještě tady krásný Leon Draisaitl na Blue Gravitas, to je
9 z 15, takže nízké limity. Myslím, že Kaelin Edison tam bude ještě jednou a to asi na Ultimate. To je další barec, kterému se teďka daří, to je Ryan McLeod. Sešli se nám takhle dva podpisy, oni jsou updatem vlastně v ročníku 21 22, jinak tyhle ty krásný introduction jsou 2021. A pak náš bývalý brankář Mike Smith na Ultimate Signatures a takhle vypadají introduction právě 21-22, Neil Sundquist, Zach Jones, tady Morgan Barron, ruký podpis, Jesse Puhler, vydal si bývalý hráč Oilers na podpisu. A tady právě zmiňovaný Kaelin Edison, na té retro, ale ve variantě Spectrum 5 z 10, takže další vysoký limit. A aktuální hráč Oilers, tohle velice zajímavá karta. Ultimate Collection Display, kde tady máte vlastně fotku řadové karty. Tady nějaký zaramovaný obrázek a kus jersey. Na život to vypadá trochu lépe než na těch náhledech. Jak je ta karta silná, tak se mi celkem líbí, ale v náhledech jsem si jako divil, co to je. Nějaká taková koláž, ale není to úplně špatný. Tak a poslední hromádka je takový výběr zajímavých karet právě od Honzy Zajbala, pouštěl nějakého Gillasona, Gillason Exclusive Young Guns, a pak jsem chtěl ukázat, jak vypadají vlastně Ice Premiers. Tato je ta základní, ta nejvzácnější, když tato je vysoký level do 999, a pak jsou ty paralelní varianty, ty červená a zelená. Kolikrát můžou mít vlastně nižší limit, ale tohle by měla být zácnější, což je trošku takový paradox. Tyhle mají i trošku jiný povrch, jsou pevnější, tyhle klasicky plastová jak klírkatka, a tyhle mají i nějaký někdyby vzor na sobě. Jo, jako líbí se mi, upřímně se mi trošku líbí víc tyhle karty, ale tohle už má prostě své jméno. Nikodos určitě zajímavý ještě je, že se nevím. Na Nikodose se ještě podíváme. Právě tady máme Young Guns French a hodně ceněnou Skybox Metal Universe Retro PMG Ruby Red do stovky 85 cesta, nádherná karta s tím dresem Devils. Pak tady je Spectrum FX Future Watch Tier 1 Gold 4 z 50 limit je tady zajímavá karta. Ze Sign of the Times jsme měli ještě tady tuhle Sign of the Times Black Jason Zucker 45 ze 49 je s limitem. Jonathan Huberdeau se trošku rozehrál, v Calgary vypadalo to teda hrozně. A tady Butler Rockets s podpisem. A tady zajímavější podpis, jméno, které jsme zmiňovali nedávno, Dylan Genter. Ruký podpis z Skybox Metal Universe. 12 z 349, těsně vedle jeho číslo 11. A z nových Ice jsme získali tuhle tlustou kartu podepsanou, jsou to ty Exquisites vkládané do Upper Deck Ice a na ní Pedilen Gunter 73 z 99. No a vždycky jsme přidali i nějaké platinumky a mezi nimi byl i tento Moritz Seider Hot Magma 260 ze 499. Seider je jeden z hráčů, na kterého sázím taky do budoucna, takže ta cena je tam trochu vyšší, ale co jsem se díval, co jsem viděl dispozici, tak ty karty byly drahý. A pak karta taková zajímavá, a to je Connor Bedard, Program of Excellence Canada Juniors, takže tady Bedard, bohužel je tady trošičku promáčklej, není to úplně jako zničený ta karta, ale tam taková otlačenina, ta karta je označená. Myslím si, že může být taky zajímavá, jeden z prvních Bedardů u nás na webu. Takže to byl takový rychlej show and tell, to, co jsme přidali. A přišla zásilka z Ameriky, kde mám asi 1000 karet a tam ty show, které budou ještě zajímavější, si troufám tvrdit. Takže se je na co těšit, hlavně sledujte web, protože některé karty samozřejmě přes show to nepůjdou v tom, jakým přidáváme. Vždycky to bude takový nějaký výběr a uvidíme, jestli to stihnu předtím, než karty přidáme, nebo potom. A takže nejlepší je chodit na web a vás teď čeká soutěž, kdy můžete soutěžit o tyhle dva boxy. Vyherce premiéru jsme vylosovali, teď nás čekají teda
leden. Dva boxy, dva výherci, takže hodně štěstí všem. Já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně. Ahoj.